Čus lidi, máme tu druhé video, experiment 2, neboli lifehack. Tohleto video spočívá na tom, pokud máte nějakou zasuvku hodně vysoko a chcete si nabít telefon, nemáte žádnou poličku ani nábytek, kde to ten telefon dát a je vám trošku blbě ten telefon nechat jako dolů spuštěný, jako takhle, tak máme tu trošku takové kouzlo, které už je jako hodně dlouho osvědčené. Takže vlastně vezmu si takhle mobil, takhle ho položím displejem dolů. Tady si udělám takovou jak kdyby osmičku, hodím si to přes ten adapter, tím pádem mi tady vznikne oko a ten telefon přes to oko provlíknu a ten telefon dám takhle nějak do půlky, ať je to nějaké vyvážené, jo, a neměl by se s tím nic stát, pokud máte trošku nějaký robustní adapter, nebo to takový adapter z iPhoneu, tak by to mělo fungovat. Tak jo, funguje to, takže určitě nechte like a my se uvidíme příště, takže zatím čus!